Dámy a pánové, je nám velikou ctí vás přivítat u dalšího videa z letošního halloweenského speciálu. A tentokrát, jak vidíte, u Half-Life 2 Deathmatch. Přesně a tak. A příznačné, ale opravdu krásné mapy. Ježišmarja! Ne. Cože? Tady se křoví, něco vyskočilo. Tahle mapa má skripty, je opravdu krásná, když se vám bude líbit, tak si ji můžete stáhnout, máte odkaz v popisku videa a případně samozřejmě sami zahrát. Je opravdu krásně halloweenská, tematická, vidíte, že tady jsou hřbitovy, kostely, mrtvoly a tak sakra nádherně dále. Straší tady. Je tady hodně strašení, opravdu hodně strašení. Já už jsem se dvakrát lek za tu krátkou dobu. Wow, je tady opravdu hodně strašení, takže doufáme, že se vám tato mapa bude líbit, že se vám bude líbit tohle video a já záměrně jsem teď odešel jinam, protože nejenom, že to tady chci prozkoumat, já do prd fucking chic. Že nejenom, že to tady chci prozkoumat. Ne, ty vole. Prozkoumat, jak to tady Ty vole, tak to jsem se posral. Prozkoumat. Ty krása. Ale hlavně jsem chtěl se dostat dál od Lukáše, abychom konečně mohli začít klasicky hrát. Máme nastavený limit na 10 zabití, takže dáme se do toho, Lukáši? Dáme se do toho. Dáme se do toho, já vím, že jsi s tou úplně hotovej. Ne, protože tady je nějaký teleport. Tady je nějaký teleport, který tě teleportuje nikam. Ano. A ty se pak otočíš a za tebou stojí nějaká jak Samara nebo Elma nebo jak se jmenuje. Jo, to já už jsem viděl. Tak jo, Lukáši, jdeme na to? Jdeme na to. Tak jo. Ne. To bylo jednoduché a rychle. Samozřejmě, jak už jsem říkal, tak tuhle mapu si můžete sami stáhnout, sami případně zahrát. Dobrý, doprčic, sami stáhnout, sami zahrát a a proč ji vlastně nahráváme my, nebo jak to, že my nahráváme, no já když jsem nahrával nebo livestreamoval Park, což je hra, kterou jsem teďko livestreamoval na náš halloweenský speciál, takže se jednoznačně na to můžete podívat, tak někdo se ptal, jestli bude Half-Life Deathmatch, já jsem mu říkal, že pokud náhodou bych našel nějakou příhodnou mapu, tak bude. A vidíte, je tady příhodná mapa, takže vyslýchám vaše požadavky a jdeme na to. Ne, Martě. Lukáši, svítíš baterkou, jsi si toho vědom? Jsem, protože jsem šel takové tmě a... a umřel jsi. Umřel jsem. Ta hra je pak... No, ta mapa je fakt pěkná. Je hodně pěkná. Ta taková tajemná. Já jsem takový posrdutka. Do prčic. Já taky se zhalej, fej. Ne. Lukáši, víš, že máme na 10 zabití. Já vím, musíš mě trošku nechat. A proč jsi aspoň nestřílel? No, protože jsem, ježišmarja, že tady ta holčička. Pusť mě pryč, odsaď. Wow. Wow, tak tohle je hodně husté. To je... Ježišmarja, ty suchy se hýbou. Jo, ty anděle. Jo, přesně tak. Tady je toho strašníčka. To je hodně dobré, ta mapa je plná skriptů, což je teda jako super na multiplayerovou mapu, dle mého názoru. No, super. No. Fajn. Tady, já jsem v nějakém bludišti, nebo kde? Tak uvidíme. Já bych tě rád našel. Tady sedí duch na lavičce? Dost dobré. Co to sakra je? Caution. OK, mám být ostražitý, tak se v tom vykoupu. Jau, to pálí. Dobře, tak asi v tom se nemá koupat. Marta se vykoupil jen, co vidí nějakou vodu. Počkej, tady jsem už byl. Tady nějaký pes? Ojej. Slenderman, dobře. To je docela velká mapa, Lukáši. No, já tě nemůžu ani najít. No, já jsem teďko úplně někde jinde. Fuj. Lezu do nějak... Jo, jasně. Ty seš kde? Jen abychom tak přibližně věděli? Do kostela, z pravý strany kostela. Jo, tak tam já se teďko někam blížím. Já jsem teďko u kostela. Nebo v kostele dokonce. Takže máš šanci mě dostat, Lukáši. Jestli si na to troufneš? No, au! Ještě jsem tě ani neviděl. Kde seš? Dobře. Střílíš po mně, to slyším, ale... Ne. Doprčic! Ne, Luko, prosím. Doprčic! Jinak,
klidně, vzhledem k tomu, že vidíte, že hrajeme takhle nějakou komunitní mapu, tak klidně, pokud znáte nějakou super mapu do Half-Life 2 Deathmatch, tak nám ji můžete doporučit a my si klidně třeba na livestream bychom si mohli zahrát, že jo? A dost, ty vole. Au. Ne. To ne. Já jsem si byl rád za konečně zabití. Teď máš zabití. No, dostal jsem opětovnu zpátky. Ach jo, tohle nebudu brát. Ještě, tady chceš kvařit nějaký plot. Teď ten zombík, tyjo. Parchant. Ach jo, to je super ta mapa. Oh, hřbitůvek. Sem nejdu, tady se bojím. Ne. Já se budu bát všude. O, tam mě to nechce pustit. Co to sakra? Lukáš, vystrašen, absolutně vystrašen. Tady sedí ten duch. Jo, tak vím, kde seš. Ty jsme tady zablokovali lejzem, ty parchante. Au. No, počkej, dostali. Piano, na to se... Dá se na to hrát, nebo něco? Hm, zajímavé. Dost dobré. Tak pojď. Kde pak seš teďka? U ducha. Na lavičce. Ho ho ho, duchařinou. Oplývám. Oplýváš duch do prčic. Oplýváš duchařinou, jo, říkáš. Mm. No dobře. No dobře, Luko. Tady seš. Umřeš v pondělí. Nemyslím si. Ty jsi šel v tom ludišti? Ne. Nebo v tom zeleném takovém, jakoby? No, tím zájem jsem přijel, ale vážně nevím, jestli to bylo budiště. No, tak jako takové, víš co, když se to tak vezme. Když se to tak lehce vezme. Jsem zase u kostela. U kostela, dobře, tak jo. Já jsem takový kastelán. No. Luko kastelán. O, tak tohle je psycho. O, tak tohle je ještě vyšší psycho. Do prčic. Ta mapa je hrozně hezká. Ta mapa je vážně hrozně... Je to fakt super. Je to fakt super, no, ale je opravdu hodně velká. Možná kdyby hrálo více lidí, slyším tady livestream z diváky, tak by to možná... Ne, Marťa! Možná mohla být větší strana. Au, ty parchant. Ne, granát ne, granát ne, jej. To je bruser. Ne, já jsem byl do hlavičky střelen. Nebyl jsi do hlavičky střelen. Do prči. To nevadí, ale byl jsem střelen. O, co to je? O, ježiši. Čus. Nazdar. Jsem vylítnul hodinama asi nebo čím. Pick up? Tady teleport je, no. Lukáši? Ano? Mám medvěda, zabiju tě medvědem. Vím, co tamhle udělá. Vekává jsem se lek znova, ty vole. Už to, co jsem už zažil. Toho zombíka, že jo? Ne, tím teleportem, jak tam na tebou visí ta holka, pak ti to najednou odpálí pryč. Jo. Au. No a říkám, proč to nechce pustit? A teď najednou to vyletělo, ty vole, za mnou jsem se otočila. Já jsem mě úplně hrklo, jak mám to sluchátka ještě. Nemyslím si. Ty vole. Já už tohle hrát nechci. Tam opět super. To je pajnec. Je to pajnec. Marťa! Ne, granát, ten se trčí do zadnice svý. Half-Lifeovský, Marťovinový. Já nabíjem. Moment. Ano, čekám, tak pojď. Tak jsem ráno pryč. Ne, čekám, než půjdeš. No, mina, viď ty zmetku. Ne. To jsem viděl, co tam bliká. Nemyslím si. Je prchám zase. Kde seš? Kam jsi utek? Ne! Krása. Marťa tomu tu atmosféru ještě dodal trochu do příkoření, aby jako... Přesně tak, já jsem kořeníč. Kořeníč alfa dílu. Alfa dílu? Alfa dílu. Ne, co to je? Co to sakra bylo? Ne. Slyšíš to? Slyším tady hřmot. Hřmoty, vůli. Taky? Jo. Já nechci hřmot. Mně přijde, že jsem tady předtím byl tady trochu jiný. Já nevím. Ten level se mění, podle mě. Já nevím. Jediný, co vím,
je, že je to asi nejhezčí level, který jsem zatím hrál do Deathmatche. No to určitě. Tebe, kudy tady asi mám jít, když mi tady zatrasíš cestu? Já a zatrasíš cestu? Ne, Lukáši, takový věc já nedělám. No jo, buchy míra. Oh, jo, velká škvíra. No? Half-Life míra. Hej, Marťa! Počkej, to jsem ještě nepoužil. A sakra, já nemám kulu. Jau. ten granát, jak si tady štráduje po těch schodech. co to je? A, ty Vogo. Wow. Vogomír? Luko, hustý. Ano. Boží. Co pak? Hele, já ti to nebudu říkat. Jakože, co? Jakože něco dobrýho. Jako jestli já se lajknul, ještě jsem něco nezažil? Ne, to... Do prčic! Tady zvracející zombík. Je, puste mě! Ne! Puste mě! Jau! Jsem to ještě asi nenašel. Wow! Sakra. Pejsku. Pejsek nejde zabít. No nic. Do pytle, ano. Ne, počkej, já jsem nestihl vědík, Ty jsi umřel, Lukáši. Já jsem si tebe teleportoval nikudy, jsem přiletěl za tebou právě. Já jsem tě omylem našel. Zase hřmí? Jo, hřmí a tady se přitom objevila nějaká ohnivá koule a zmizela. To jsou lebky, žroucí lebky. A teď tam můžu? Ne, nemůžu. Au! Martino? Ano, Luko? Kde jsi? Já nevím. To je fajn vědět. Ty debilní. To je ten, co tady vybavnil u toho kostela, jak je v té trávě, jak tam leží. Ten ti dává, co? Toho jsem se lek už tak jednou. Ten nejlepší, že prostě vím, že tam je a zapomenu na něj. Tyho. Nemyslím si. Ta hra je super. A když se mě přivodí infarkt, tak je to... spíš... No, mapa. Jako ta mapa. Jestli mi to přivodí infarkt, tak je to můj poslední Halloween. Dop. 8-4? What? Cože? Tak já jsem... já jsem očekával, že to bude nula. Jak jsi začal... Ty vole, ty jsi taky debil. Já jsem tady vzal nějaký obraz ze stolu. No. A ne, to tady zčervano, začal to tady ječet na mě. Dělají to tady zvrdel. Já už tady nemůžu šálnout na nic, tady všechno bafá. Ne, ale to... fakt ta mapa se trošku mění, nepřijde jako. Zajím. A co teda bylo to, co jsme nechtěl říct? Ne, tam bylo záchody, tam jsou. What? No, hasičák tady stříká sám od sebe. Jo, ten taky, no. Blbej. O tom vím. Tady v mikrofonce nějaká kočička upečená. Vytře si nějaká hlava. Aha. Tady je hodně teleportů. Záchody. Dobře. Záchody. Tady je Freeman mrtvej. Nábojárna. Co tohle? Aha. Hele, tadyhle je 5000. Životová zeď podle mě půjde rozbít. Cože? Jako 5000 životová zeď? Podle mě půjde rozbít. Kde? Pojď za mnou, otoč se. Tak. A tady, dole, je zeď, která má 5000 životů. Tak uvidíme, jestli půjde rozbít. Zkusíme. Jako vážně? No jako vážně, no jasně. Hele, jde se rozbít. To půjde. Ty vole, my jsme... Nebo už to jde? Nejde. Vystříme bude všechno, ty vole, na to. Nemyslím si. Nábej dochází. Počkej, já tam hodím granát. Oh, jej. Jdou provždy. Tak počkej, já taky. Vedle. Ne! Ty to jde za mnou na schody. Hele, dobrý. Jo, rozumím. Au. Já tě vystřídám, bacha. Ajaj. No, ty vole. Tak co je, Zíčko? Bojí se, co? Zíčko se nás bojí, no jasně.
Mně už došly granáty, ale. Ne, tady jsou, dobrý. Mám jeden. Už jsem bez granátu. To už musí pomalu křupnout, ne? 5 životů zase není tolik. 5000, ne? 5000, no jo. 5 vážně není tolik, ale těch 5 úplně málo není. Červená, jo. Hele, už to bude. Ty vole. Já bych se toho asi ani nevšiml, toho nápisu nahoře. Mrcho, mrcho. Já čekám, až se rozbije, co tady na nás vybofne, kde? Jo! Ne! Ty vole. To mi nedělej. The combat box. OK. Ne, já ho chci, já ho chci. No, jsi to dostřel. Combat box. Kde je combat box? To je tadle? Ne, sebo. Tohle bude, ne? To je teleport. Tak já jdu hra dál. Kde to bylo, v kostele nebo za kostelem? Někde, ale myslím, že bychom se spíš měli zabíjet, Lukáši. No já vím, ale když jsme to tady udělali. Jdem se zabíjet. Tak fajn. Jo? To můžeme zkusit třeba potom na live streamu. Dobře, teď už se tě naleknu. Au. Marťa zmizel. Už jenom 2 kilíky, Luko. To už bude. Už to cítíš, to tvoje úmrtí? Ne, ne. Slyším nějaké divné zvuky, ale. To je parchant. To je takový parchant, Matěj. Joj, chytej. Kulimír. Chytej Kulimíra. Kde seš? Kam jsi utek? Ty jsi někam skoval. Tady, hej. Do pytle. Lbím. Ne. Yes. To chtěl zkusit, no. Teď tě teda dostanu na tvrdo. Na tvrdo. Na měko, na tvrdo. Na středňo. Na středňo. Tak pojď. Ne. Ne. Dopr. Always. Jeden život mi zbyl, Lukáši. Fakt jo. Jo. Tak to já tě musím teďka najít a zabít. Ne? No, já jsem vlastně někde v pytlíku, ty vole. To je v pohodě. Já už tu mapu celkem jako znám, že jo, anděle? Já taky, no. Čum. Ten kolík v tom oku. Kolík v oku. Co dýně jde rozbít? Nejde. Dýňovina? Dýňovina, no, samozřejmě. Tak co, kde pak seš? No, kde pak je Lukáčko? Lukáčko? Kde je Lukáčko? No, Ukáčko. Ukáčko? Ty zase ponecháváš stopy, že jo? Stopy? No, neboli lasery. Ej, parchante. Ne. Máš napáčidlo? Nemám, jdi do pytle, kde seš? Kde seš? Ne. Hajzle, a jsem. Au, jo, yes. Já jsem měl hrozně moc a ty jsi mě zabil. Jsi z toho vyčerpaný, co úplně? Jo, já se jen mě bafnu, teď jenom se tě nelek, už o tobě vím. Ty jsi netkuje, au, pistole. Poslední zabití. Poslední. Těšíš se? No ty? Já? Se těšíš? Na poslední zabití? Jo, prosím. Tak kde seš? Kde seš? Pacem. Ale kde? Tamhle, vidím tě. Nevidíš mě, nevidíš mě. Ne, Luko, ne. Dámy a pánové, doufáme, že se vám tohle video líbilo a hlavně tahle mápička. Jednoznačně si ji stáhněte a zkuste, protože je naprosto výborná a my se s vámi loučíme. Ahoj! Ahoj!